teď večer po Trolltunze, je tu absolutně tma. Kurva, už já se tady začnu pomaličku ztrácet a dneska tam prostě večer dojdu. Je to prostě tady úplně bomba, tam vidím tábořiště, takže asi tam zajdu pro oheň. Úplně psycho, tam jsem to skákal úplně nehorázně. Parkour se mi tady nehorázně hodil po tady tyhle kamene, protože jsem využil strajdy, prehecal všechno možného. Když jsem si epicky zaskákal, škoda, že to nemám natočené. Je to úplně tady bomba. Dneska mám za sebou 400 km stopem, úplně jsem zničený jak prase, střískaný, stával jsem 6 ráno, teď je 12, teď je, vole, není 12, pičo, je 10 hodin, 11 hodin večer, kurva už. A já jdu dál, pičo, je to úplně bomba, mám energii jak hovado, pičo, piju, mluvím sám ze sebou, úplně mi z toho mrdá, pičo, všude vidím, pičo, imaginární osoby, ale je to sranda, prostě bomba, pičo, mi z toho mrdá. No, dívejte, já myslím, že tady nic nejde vidět, ale těšte se, je to úplně bomba, boží, co jsem tady viděl, ty věci nehorázné. Dobré, já jdu najít tam to tábořiště, jdu je přepadnout a jdu spát potom asi, musím jít složit síť, uvidím, chci to dneska ještě zkusit, když tak vylézt. Ale asi dneska to nesvládnu, bych byl raz zítra mrtvý. Takže mějte se lidi, cus. Tak jsem vylez nahoru. Úplně šílené, nevím, jestli jsem předtím točil. Asi ne. Vylezl jsem nahoru, ještě mi zbývá 7 kilometrů. Je tu napsané, že dál by se mělo pokračovat za tmy, že to není dobře značené, že se to může člověk ztratit, tak to seru. Ještě mi velký kus zbývá. Je teď zhruba 12:30 ráno, jsem totálně zničený. Mám za sebou strašně dlouhou šichtu noc, teď se půjdu vyspat na 5 hodin, nebo na více. Jsme do toho 8. Spát nevím, jak zase budu, dneska to bude asi na piču. Protože není tu žádná vegetace, jenom samé skály a tak, takže není kde zavěsit síť. Dneska to vidím asi na zemi, no. Na šutru. Takže mi bude asi zima, no. Tak jsem spocený jak prase, takže asi za chvíli prochladnu. Když se nebudu hýbat, že uvidíme. Byla to bomba všechno vylézt, pičo, dneska si dělí nehorázné věci. Tuto výlez jsem překonal za sám sebe, úplně nehorázně. Jsem sám nechápal, že jsem to tady dostal. Šel bych dál, ale třeba někdy odpočívat. Fakt to byla dneska brutalita. Ujel jsem 350 km, nebo kolik to tam bylo, nevím už, stopem. A jel jsem stopem od 6 hodin do 6 hodin, takže 12 hodin jsem byl stopem. A potom jsem šel 2 hodiny pěšky. Tady. Pak jsem došel někde tu a zbývá mi dalších pár metrů domů, dalších pár kilometrů tu. Tady jsem šel asi 4 hodiny, no. Nebo 3 hodiny. Celkem no. Ještě jsem se ztratil, takže celkem peklo, no. Uvidíme, co z toho bude. Já budu končit, já se půjdu na fuku vyspat, se to je kurva tady vlhké jak svině. Že asi budu spát na kameni, protože v kameni není vlhky. A se moc asi nevyspím, ale aspoň něco z toho bude, no. Ideálka, když tady mohli zajesit síť, ale to se mi nepodaří. Takže se mějte lidi. Já se ozvu zítra, zítra to tam natočím, skočím na to beko a píšu co a jak, co se tady dělo, co jsem tady viděl. A uvidíte, nějaké fotky nafotím, ale je to tady pecka. Je škoda, že tady jsem sám. Ale často to je jedna výhoda, protože starám se sám o sebe a nikdo za mě netrpí. Když trpím já, netrpí někdo jiný. Takže to je ta velká nesporná výhoda. Ale jednou tady zajedeme všichni. Přes noc jsem ušel další 3 kilometry. Z toho jsem asi 2krát šel spát. Spalo se to tady na piču, protože jsem kurva neměl zapojit tu blbou síť, protože ji nějak blbě udělali. Protože jsem si já debil neskontroloval, takže jsem lehl jenom nad ní, byla tam taková ochrana proti vodě, takže neprosáklovalo to. A
Je kurva asi 5 hodin ráno. Myslím, že jsem na cestě zpátky. Teď půjdu asi na Trolltongu. Ještě mi chybí 3 kilometry. Jinak takhle jsem spal. Spalo se, dalo se to, no, byla občas zima, no ty vole. Tak nebylo to hrozné, ale dalo se to. Plus se boty mi lehce promokly, takže byla zima na nohy, no, takže nebylo to ideální. Za to přišly lepší boty a kurva beru spácák, už neberu tu zajebanou síť, alebo něco lepšího, kurva, aby mi bylo teplo. Dojel jsem tu, už jsem tu skočil beko. Úžasný pocit, vypadá to tu úplně nádherně. Nevím co říct, kurva, bolí mě skurveně, píčatě, záda, ten baton musím vyhodit píču z jeden zamrdaný. Co mám otekle jak kokot. No ale je to nádherné místo, jestli se tam zkusím podívat, tam ještě má být jedna věc, tak se tam zajdu podívat. Jak to je bomba, no, ta příroda to je boží, stalo to za to, jsem zničený jako dobytek, úplně jak hovado. Teď půjdu dolů, udělám si oheň, samozřejmě tam natočím, postavím si síť a jdu spát. Tak si mějte, čau.